Tak já vás tady vítám, jsem Michal a jsem majitelem této chaty. Měli byste o ní vědět určitých pár věcí. Pojďte za mnou. Vcházíme na terasu, kde se nachází posezení a menší zahradní grill. Pomalu přejdeme do saunové části, kde se nachází ochlazovací káč, kterou takhle jednoduše otevřete. Zde za plentou se nachází dříví a sekera. Zde se nachází sauna, spodní patro je výsuvný, zde se nachází voná esence, kterou naléváte buď to na kamna, anebo do misky přímo nad kamnama. Kamna se natápí dřevem v této části. Budeme se podívat do chaty. Najdete tady menší plynový vařič, dřez, nějaký základní vybavení, jako jsou vidličky, nože, talíře, pánvička, hrnec. Co se týče pitné vody, tak je tady kanistr s vodou 20 litrový a co se týče užitkové vody, tak to je ve dřezu a ve sprcháči. Co se týče teplé vody, tak to vám ukážu hned. Tady je propanbutanová láhev, kterou otevřete. Zde v koupelně se nachází propanbutanová karma plynová, u který bych vás poprosil, vždy před použitím teplé vody otevřete zde plynový kohout a po použití ho zase zavřete. Co se týče toalety, tak je zde chemický záchod, který funguje tímto způsobem. Zde máte splachovadlo, který zmáčknete a tady zatáhnete za tohle. Jsou tady kamna na dřevo z dříví, který se nachází venku. Doufám, že si váš pobyt příjemně užijete a kdyby byl jakýkoliv problém, neváhejte mě kontaktovat, budu určitě na telefonu.